V tomto videu si řekneme největší, nejdůležitější a nejčastější chyby, proč právě tobě nefunguje zákon přitažlivosti. Mnoho lidí říká, že zákon přitažlivosti jim nefunguje, že je to velice jednoduše se to říká, ale hůř se to dělá a tak podobně. V tomto videu ti vysvětlím ty nejčastější a nejdůležitější chyby, na kterých je potřeba zapracovat, kterým je potřeba se vyvarovat, aby zákon přitažlivosti fungoval 100% ve tvém životě. A na závěr ti řeknu ještě bonus, proč je velice nebezpečné si u zákonu přitažlivosti dávat deadline, to znamená nějaký definitivně konečný čas, dokdy se to má stát, dokdy prostě si máš splnit ten cíl, dokdy si máš přitáhnout ty peníze, dokdy si máš přitáhnout toho ideálního partnera, dokdy má přijít ta ideální práce. Proč je to nebezpečné ve tvém životě a proč ti to nepomůže a proč ti to naopak bude podlámovat nohy. Takže zůstaň až do konce. Na úvod, než ještě začneme, tak se ujistí, že si dal odběr našemu YouTube kanálu Cesta za snem. Nezapomeň kliknout na tlačítko odběr a na zvoneček, protože kdykoliv vydáme nové video, tak dostaneš upozornění a budeme vydávat neustále novější, hodnotnější a kvalitnější obsah v oblasti osobního rozvoje a marketingu, budování značky a tak podobně. Najdeš zde meditace, programování mysli, hudbu, relaxační meditační a tak podobně. Na úvod, než ještě začneme, tak mi napiš dolů pod toto video do komentářů, jaké máš zkušenosti se zákonem přitažlivosti. Funguje ti vždy a na 100%? Pokud ano, tak napiš do komentářů ano. Pokud ti nefunguje vždycky na 100%, tak mi napiš, s čím máš největší problémy v oblasti zákonu přitažlivosti. Případně na to ještě natočím video, zhrnu to a vysvětlím, pomůžu ti prostě ve tvém životě, jak ho využít efektivně, jak se zbavit konkrétních problémů, aby ve tvém životě ten zákon přitažlivosti fungoval vždy a na 100%. Prvním velkým problémem a kritériem, který je potřeba zvládnout, aby jsme si mohli přitáhnout do svého života to, co chceme, ideální lidi, ideálního člověka, ideální peníze, ideální práci nebo cokoliv dalšího, je naše podvědomí. To je důvod, proč mnoha lidem nefunguje zákon přitažlivosti. Protože se hádá jejich vědomá stránka a jejich podvědomá stránka, vlastně jejich mysli. Protože musíme pochopit, že naše mysl se skládá ze dvou složek. A tím je vědomá mysl a podvědomá mysl. Když se tyto dvě začnou přijít proti sobě, vždycky vyhraje ta podvědomá, protože tvoří daleko větší část naší mysli. Když to vlastně vezmeme v procentech, tak zhruba 5% naší celkové mysli tvoří jenom vědomá mysl. 5%. A ten zbytek, těch 95%, je podvědomá mysl. V podvědomí máme všechny vzorce, programy, všechno, co jsme od malička, od narození, už od prenatalu, slyšeli, viděli, co se dostalo do naší pozornosti, co vlastně nějakým způsobem s náma vibrovalo, rezonovalo, všechno se to dostalo do našeho podvědomí. A to určuje to, kdo jsme, to, kým jsme, to, jaký máme život, to, co děláme, jak se rozhodujeme, jak myslíme, jaké máme vzorce, jaké máme víry a přesvědčení. A to je jeden z těch největších důvodů, proč mnohdy lidem nefunguje zákon přitažlivosti. Lidé můžou používat afirmace, vizualizace, vděčnost a další techniky na manifestaci, přitáhnutí ideálního partnera, ideální práce, ideálních peněz, zdraví a tak podobně. Ale pokud mají špatně nastavené podvědomí, tak nikdy v životě nebudou moci si přitáhnout do svého života to, co chtějí. Protože jak se začne hrát vědomá stránka s podvědomou, vždycky vyhraje ta podvědomá. Je potřeba se zbavit veškerých negativních přesvědčení a vír a programů, které nám brání v dosažení daného cíle. Pokud budu chtít přitáhnout do svého života peníze a budu mít přesvědčení, že bez peněz nebo peníze kazí charakter, že bez práce nejsou koláče, že peníze jsou špinavé, zlé, kořenem všeho zla a tak podobně, tak nikdy v životě si ty peníze nemůžu přitáhnout. Můžu si vizualizovat, můžu si afirmovat a tak podobně, ale vždycky mi to podobně bude brzdit. Vždycky, i když ty peníze vydělám, tak u mě rychle přijdu a tak podobně. To samé je s ideálním partnerem. Když si chci do svého života přitáhnout ideálního partnera, můžu si vizualizovat, můžu si ho nakreslit, můžu si ho jasně popsat, můžu používat afirmace, můžu být vděčný, můžu dělat další různé techniky na přitáhnutí ideálního partnera. Ale jakmile mám nastavení, že když jsem muž třeba, všechny ženy jsou stejné, všem, že nám jde jenom o peníze a mám špatné zkušenosti z minula, nemám zpracované rodiče a tak podobně, tak tam vždycky si přitáhnu toho partnera, s kterým budu na té vlně rezonovat, na té vibrační vlně. Takže je potřeba si zpracovat v podvědomí vše, co mi brání k tomu, abych dosáhl toho vysněného snu a cíle.
je potřeba změnit podvědomé nastavení a přesvědčení. Tak, dalším velice důležitým aspektem, proč mnoha lidem nefunguje zákon přitažlivosti, je akce. Mnoho lidí si myslí, že dosáhne svých cílů jenom tím, že budou afirmovat, vizualizovat, že budou používat vděčnost, že budou meditovat, že budou dělat další různé techniky a ono se to nějak stane. Ono to prostě přijde, ty peníze jim někdo nabídne, tu práci prostě někde získají nebo ten partner se někde objeví nebo prostě budou zdraví a tak podobně. Je potřeba vždycky té akce a to je velmi důležité. Mnoho lidí zapomíná, že bez akce není reakce. To je to nejdůležitější, protože opravdu setkávám se s tím dnes a denně. Lidé říkají, já vizualizuju, afirmuju, používám veškeré možné techniky, meditace a furt se nedostávají výsledky. Problém je, že nedělají dostatečnou akci. Pokud chci být v životě úspěšný v jakékoliv oblasti, ať jsou to zdraví, vztahy, peníze, osobní růst, práce, jakákoliv oblast života, je potřeba vynaložit nějaké úsilí, udělat nějakou akci. Pokud budu sedět doma a nebudu nikde vycházet mezi lidi a budu si vizualizovat nějakého úžasného partnera a nebudu chodit na ty místa, kde by tihle partner nebo ten partner potenciálně se mohl nacházet, tak si ho nikdy do svého života nepřitáhnu. Pokud chci vydělat peníze a budu si jenom vizualizovat a nechodit nikam, být slepý k těm příležitostem, které jsou kolem mě a vlastně žádnou nevyužít, nesáhnu po ničem, nebudu chodit prostě, nebudu se stýkat s úspěšnými lidmi, nebudu chodit na internet a hledat ty možnosti příležitosti, nebudu vytvářet hodnotu, nebudu předávat prostě lidem nějakou hodnotu, tak jak chci v životě přitáhnout do svého života peníze, když nevím ani vlastně, když nedokážu využít té příležitosti. Mnoho lidí si neuvědomuje, že pomocí zákonu přitažlivosti, pomocí těch afirmací, pomocí těch vizualizací, vděčnosti, meditace a dalších technik si do svého života vždycky přitáhnou nějakou konkrétní situaci, zkušenost anebo nabídku příležitost a to jim vlastně ten vesmír ukazuje tu cestu k tomu, aby dosáhli toho cíle. A ti lidé prostě potom nesáhnou. Oni prostě si řeknou, jo, je tady nějaká nabídka, nebo je tady nějaká příležitost, ale je to prostě moc složité, nebo prostě já čekám, až přijdou ty peníze přímo pod nos, nebo já čekám, až ten partner přímo prostě se do mě zamiluje na první pohled. Takhle to nefunguje. Je potřeba dělat tu akci. Když vizualizuješ, když prostě používáš zákon přitažlivosti, ten vesmír ti do tvé cesty vždycky přitáhne ty správné lidi, ty správné zkušenosti, ty správné prostě příležitosti, které vedou k tomu cíli. Nevždycky je ta cesta přímá. Většinou ta cesta je klikatá. Někdy prostě, když chceš být úspěšný, když chceš vydělat hodně peněz, tak ti přichází do cesty lidi, problémy, překážky, které je potřeba překonat. I to si přitáhl zákonem přitažlivosti. Pokud chci být úspěšný člověk v jakékoliv oblasti, a nemám na to ještě ty správné dovednosti, nemám je dobře vyvinuté, neumím některé věci, v některých věcech se nevyznám, nemám prostě ty zkušenosti, které by mě dovedly k tomu určitému způsobu myšlení, abych se dostal do toho modu, abych vlastně mohl být kompatibilní, moje vibrace a moje mysl s tím, co chci dosáhnout, tak ten vesmír mě do té cesty vždycky nastaví překážky, problémy, určité lidi, zkušenosti, situace, díky kterým se dostanu vlastně na tu další cestu k tomu cíli, díky kterým získám zkušenosti, informace, nový způsob myšlení vlastně a začnu se vlastně přetvářet vůbec prostě moje podvědomí, moje mysl, moje návyky, moje způsoby chování, musím změnit svoje víry a přesvědčení a následně se dostanu k tomu cíli. Tohle to je velmi důležité si uvědomit. Mnoho lidí čeká, že bude vizualizovat, afirmovat a ono se to stane. Ne. Takhle to nefunguje. Nikdy v životě si nemůžeš přitáhnout peníze, když neuděláš pro to žádnou akci. A proto nebudou nikdy fungovat ani afirmace, ani nějaké podprahové nahrávky, pokud nevytvoříš tu akci. Pokud budeš jenom čekat, že se to nějak stane, tak se to nestane. Nebo stane se to, ale nebude to nikdy to, co bys čekal. Nebo se to stane, ale prostě budeš chtít víc a už ten další cíl prostě nepřijde, protože nemáš k tomu určitý způsob myšlení. Neudělal si tu akci. Nevytváříš prostě tu. Ono je to velice jednoduché. Musíme si uvědomit, že svou realitu si vytváříme pomocí třech aspektů života. A tím je naše myšlení, tím jsou naše emoce, pocity a tím jsou činy. Pokud budeme nějak přemýšlet a nějak se cítit v těch vizualizacích, v těch afirmacích, dávat do toho ty pocity, musíme to vždycky podpořit ještě těmi činy. Musíme jít a vytvořit akci. Čím větší chci mít úspěch, čím víc úspěšný v té oblasti chci být, tím víc masivní akce musím vytvořit. To je prostě zákon přitažlivosti, akce a reakce. Vizualizuj, afirmuj, buď vděčný, medituj, používej další techniky
a poslouchej naše podprahovky a dělej naše vedené meditace. Je to úžasné, tohle co ti velmi, velmi pomůže, tohle co to je něco, co ti absolutně změní život. Ale nezapomeň i na tu akci, jít do té akce. A právě proto i můžeš využít naši meditaci na splnění snu a cílu, ve které se zbavíš veškerých negativních programů a přesvědčení. Jak jsme se bavili v minulém kroku. Odstraníš veškeré podvědomé programy a přesvědčení, vyčistíš to podvědomí a následně budeš nastaven na ty sny a cíle. Na odkaz na tuto meditaci najdeš v popisku pod tímto videem. Tak, další velice důležitý krok, který je potřeba si uvědomit, že pochyby zpomalují zákon přitažlivosti. Pokud budeš pochybovat o sobě, o svých dovednostech, o tom, že to je složité, pokud budeš chtít přitáhnout, dejme tomu, ideálního partnera a pochybuješ, že takový člověk vůbec existuje, nebo že takový člověk asi vůbec můžeš dovolit, že takový člověk vůbec s tebou bude nějakým způsobem, že tě osloví, nebo že když tě osloví, že s tebou půjde na rande, anebo že s tebou takový člověk vůbec zůstane. Nebo když chceš si přitáhnout ideální částku peněz, když pochybuješ a máš tam pochyby, prostě máš tam strach, tak tím si brzdíš zákon přitažlivosti. Tohle to je velmi důležité si uvědomit. Pochyby brzdí zákon přitažlivosti. Naopak víra, a když budu věřit v to, že je to možné, že to můžu dosáhnout, tak tohle to zase zrychluje zákon přitažlivosti. Proto je potřeba zbavit se veškerých pochybností, které mám k tomu svému cíli, kterého chci dosáhnout, k tomu vůbec k těm svým dovednostem, k té svojí cestě. Je potřeba všech pochybností se zbavit, ideálně všech. A začít prostě postupně od těch největších a chodit k těm nejmenším. A naopak pěstva tam tu víru, to přesvědčení, to skalopevné přesvědčení, že je to možné, že je to na cestě, že si to můžu dovolit, že si to už přitahuju, že prostě je to tady ideálně pro mě, že ten partner je tady pro mě a já na něho narazím, že ty peníze jsou přímo pro mě, nebo tahansta práce, tahansta příležitost je tady pro mě a věřit prostě v sebe, věřit ve svoje schopnosti. Věřit v sebe, i když ostatní lidé nevěří. To je velmi důležité. Takže tady máš ty nejčastější chyby a vůbec problémy, které brzdí zákon přitažlivosti, na které je potřeba se zaměřit, aby tvůj život vlastně mohl, aby si tvůj život začal mohl přetvářet pomocí zákonu přitažlivosti. A ještě na závěr, bonusový krok. Velmi důležitá věc. Jde tady o to, že mnoho lidí lpí na tom, když něco chtějí dosáhnout. Mnoho lidí se na to strašně upnou a tlačí to tam prostě silou a furt prostě na tom lpí a chtějí to prostě, nedokážou to pustit a mít to uprdele, jak se říká, nedokážou k tomu prostě zhodit ten význam, protože to je něco, co ti bude taky brzdit zákon přitažlivosti. Čím víc na něco tlačíš, tak tím víc vytváříš odporu. Je potřeba vlastně, když si stanoviš nějaký cíl, když si vizualizuješ, když děláš tu akci, zamilovat se do toho procesu. Ono to prostě přijde. Nemůžeš prostě na to tlačit za každou cenu a chtít prostě, aby to bylo už teď a kontrolovat furt a hlídat, jestli už to prostě se děje, jestli už ten vesmír mi to dává, jestli už je to na správné cestě. Tohle to prostě je potřeba zrušit. Měj to uprdele. Ono to prostě přijde. Ve správný čas, vesmír vždycky najde správnou možnost, správný čas, správné lidi, prostě správnou cestu, jakým způsobem ti pošle to, co ty chceš. Ale musíš věřit, musíš to mít uprdele, musíš dělat akci, musíš prostě měnit určitý způsob myšlení, chování a tak podobně, musíš prostě změnit svoje podvědomí. Vizualizuj, afirmuj, medituj, buď vděčný a ono to k tobě přijde. A v poslední řadě, ještě ten bonus, když jsem říkal, proč vůbec lidi si určují nějaký deadline, nějaký čas, dokdy ten cíl má být splněný. Tohle je velice nebezpečné pro lidi, kteří vlastně tohle používají. Málo kdo dokáže být na tak vysoké myšlenkové nebo v myšlení tak daleko, aby třeba když si určí, že dejme tomu chtějí přitáhnout 10 000 korun nečekání, nebo chtějí prostě ideálního partnera do tehdy a tehdy. Určí si tam prostě nějaký datum. A ten čas už se blíží. Je třeba týden nebo 2-3 dny před tím, do kdy jsem si určil, že to prostě má být hotovo. Většinou ti lidi, když vidí, že se nic neděje, že vlastně dali se na to měsíc, celé 3 týdny se nic neděje, už se to blíží, týden do toho, aby se to stalo, 3 dny do toho, aby se to stalo, 2 dny, tak začnou v sobě budovat ty pochyby, začnou být nejistí, začnou mít strach, že to nestihne se, že to nevyjde a začnou vlastně sami sobě podkopávat nohy. I u mě to tak funguje, proto já nedoporučuji si dávat nějaké deadliny, dokdy tu věc mám přitáhnout, dokdy se to má stát, dokdy mám získat tu práci, dokdy mám přitáhnout ty peníze, dokdy mám přitáhnout toho ideálního partnera, dokdy se mám vyléčit. Je to za mě nesmysl, protože opravdu čím víc se vlastně blížíš tomu deadlineu
a nevidíš tam žádné náznaky, že by se to mohlo už stát, ty výsledky, že by je to na správné cestě, tak tvoje mysl začne se obracet proti tobě a začne si to podkopávat a následně se to ani nestane. A za další, vesmír ti to dá vždycky ve správný čas. Všichni máme svou cestu a všichni na té cestě k tomu cíli potřebujeme... Pardon. Všichni na té cestě k tomu cíli potřebujeme získat určité zkušenosti, určitý způsob myšlení, určité prostě změnit určité programy v podvědomí. A vesmír přesně ví, kdy a jak. Vesmír vždycky najde tu nejrychlejší, nejefektivnější cestu, jak ti tohle předat, ten tvůj cíl, ten tvůj výsledek. Takže nezapomeň, nemá smysl si určovat nějaký čas nebo datum, do kdy to má být hotovo. Prostě konej akci, dělej to, co jsem ti tady řekl, a ono to přijde ve správný čas. Budeš někdy velice mile překvapen, že se to stane daleko dřív, než by si čekal. Někdy to prostě bude trvat delší čas, ale bude to ve tvém zájmu, protože mnoho lidí chce být úspěšných, ale jak chceš být úspěšný, když nemáš na své cestě překážky a problémy, které budují tvoje myšlení, tvůj charakter, které budují to, kým jsi, tvoje zkušenosti. Jak chceš být úspěšný v nějaké oblasti, když jsi neprošel těmi všemi problémy, které potom budeš řešit jako úspěšný člověk, které budeš potom muset řešit prostě s ostatními lidmi, které budeš potom řešit ve svém biznise a tak podobně. Každý by chtěl být úspěšný prodejce, každý by chtěl být úspěšný, já nevím, podnikatel, ale úspěšný podnikatel musí umět přistupovat k těm problémům a musí vědět, jak je řešit. Musí vědět, mít určitý způsob myšlení, jinak v životě nikdy nemůže být úspěšný. Takže pokud chceš být úspěšný, musíš začít překonávat ty překážky. Protože ty budujou to, kým jsi, tvoje myšlení, tvoji osobnost, tvůj charakter a to, kým jsi, co jsi, co chceš dělat a tak podobně. Takže na to nezapomeň. Pokud se ti video líbí, tak ho nezapomeň sdílet a napiš mi do komentářů, jestli vůbec v životě si zákon přitažlivosti využil, jak ti to šlo, nebo jaké techniky, metody si k tomu použil, anebo jestli v životě si se nikdy v životě nedokázal přitáhnout to, co si v životě chtěl. Napiš mi tvoje zkušenosti prostě se zákonem přitažlivosti. Že měj se hezky a těším se u dalšího videa. Čau.